Do 18. ročníku soutěžní výstavy vín Vinařské Litoměřice se přihlásilo 626 soutěžních vín ze 101 vinařství, která se nacházejí celkově v 9 zemích světa. Je to sice o poznání méně než v minulém rekordním ročníku největší vinařské akce v Čechách, přesto mohli být pořadatelé i hodnotitelé vín při tradičním hodnocení soutěžních vzorků v hotelu Koliba spokojeni. Je tam o asi 150 soutěžních vzorků nižší než v předchozím ročníku, ale my jsme rádi, že přes 600 vín, tak to krásný, teda taková to soutěžní kolekce se podařila dát dohromady, současně to ovlivnila epidemie koronaviru, takže byli jsme rádi, že se sešlo 626 soutěžních vzorků. Vína jsou krásná, ale to ohodnotili znalci, kteří je hodnotili v 15 pětičlenných komisích. Včera dopoledne, odpoledne a dnešní den dopoledne a potom vyhodnotili jako nejlepší víno šampiona výstavy letošního ročníku soutěže Vinařské Litoměřice. Jsou to vinné sklepy Skalák z Kyjova, je to Chardonnay výběr z hroznů 2017. Kvalita vín zaslaných na Vinařské Litoměřice rok od roku roste. Letos budou moci návštěvníci Vinařských Litoměřic ochutnat vína z Čech a Moravy, ale také například z Francie, Slovenska, Německa, Rakouska, Itálie či Libanonu. Já si myslím, že ty vinaři už dokážou vybrat skutečně pěkná vína a je to vidět na tom hodnocení, kolik bylo velkých, zlatých a na ty stříbrný, myslím, že říkali, že zbyde asi jenom 9 míst už, jo. To znamená, že vinaři dokážou vybrat kvalitní vína, která pošlou na takovouto soutěž. I hodnotitelé se už na to těší, protože ten kádr hodnotitelů je tak jenom s malou obměnou a všichni jsou rádi, že se můžou přijet. Většinou přijedou z Moravy, tak přijedou na odpoledne, hodnotí druhý den. Jsou tabulky hodnotící, to znamená nejdřív zhodnotí vzhled, jestli to víno není zakalený, pak teda vůni, tam jsou tři stupnice, jestli je kvalitní, dobrá, pozitivní, to samé je potom z chuti a pak je celkový dojem. Hodnocení soutěžních vín zasáhla pandemická krize. Původně mělo totiž proběhnout již v březnu. Stejně tak samotná přehlídka se nemohla uskutečnit v dubnu, jak bylo plánováno. 18. ročník Vinařských Litoměřic tedy proběhne v kulturním a konferenčním centru v Litoměřicích 25. a 26. září.